Ahoj, vítejte u streamu. Darlone, palačinky byly vynikající. Jako vždy. Tak. Už se to tady schází. Jak se všichni dneska máme? Doufám, že dobře. Myslím, že všechno by mělo být připraveno. Všechno by mělo být ready. Zkusíme, jestli nám fungujou zkratky. Fungujou. No. Mám 2900 kreditů, tak si zkusíme koupit nějaký bedničky. Uvidíme, jestli nám z toho něco spadne. Tričko. OK. A... maska. Ha. A... ej, jak bychom si vzali. Cháme si takhle. Vypadá dobře. Čau, Kamile. Sníky, jde to, dobrý. V pohodě. Čau, Anomis. Čau, Tome. Mikrák mám Behringer C1. Tak. Já myslím si, že bychom si mohli jako asi zahrát nějakou tu hru, ne? Ah, tak pojďme na to. Ach jo. Nic, já musím teďka asi najít taky, abychom nestreamovali furt tohle. Tak musím najít teďka, nebo vymyslet, co hrát jinýho ještě. Nějakou oddychovku. U který bych mohl trošku více komunikovat s chatem. Čau Mariane, čau Geminos, čau Mumlinko. Budeš někdy streamovat The Long Dark? Určitě asi jo, si myslím, hele, to není špatný nápad. To bychom mohli provést třeba zítra. Místo Battlegrounds. Ta hra docela baví. Taková klidnější než tohle, místy, občas. Když po vás nejde vlka, nebo medvěd. Problém je, že jsem to zase dlouho nehrál, takže jsem zase tak nějak jako úplně zapomněl, co a jak. Se rozcvičíme se. Šmejt. Ach jo. Čau Figi. Čau Adame. Java nebo Java Kostra? Java Kostra asi. Jsem rád. Overwatch dostane nový event. Co tam bude velikonoční? Velikonoční event. Vyšleháme Tracer a... Mercy. Ne, proč zase podél řeky? Já nesnáším tyhle dropy podél řeky. To je úplně nejhorší. Druhý nejhorší. S čím jsem měl palačinky? Se zmrzlinou a s takovou jakože domácí šlehačkou. Prostě nebyla to šlehačka v té odporné plechovce. Jdeme umřít. První drop dnešního dne. Jako vždy to bude. Asi rychlovka. Já jsem nikdy v těch prvních fázích hry neměl štěstí. Vždycky mě zabijou. Docela rychle. Čau Kamenix. Díky Filipe. Čau Adame, Denisi. Zase tam je dřív prostě.
Kam můžu jít alternativně? No nikam. Zkusíme, a tam jsou dveře asi. Zkusíme to tady dropnout přímo mezi umělecky. Ha! Ale dveře jsem otevřel, jsem tohle šikovný chlapec. A! Lagy, dobře. Pistol, super. Zkusíme najít ještě něco. Stun grenade, ten by se mohl hodit. Helma, ta by se mohla hodit. Půjdeme na něj, nebo si tady ještě vyzbrojíme? Ještě se vyzbrojíme, protože tady máme co? Máme tady Uzi. A... Dělej. Jde po mně. To nevyskočíme. Nic, jdeme. Jdeme ho zabít. Spíš jdeme umřít. Je ještě v tom baráku. To je blbost, já jsem slyšel vít. Wow, více štěstí než rozumu máme. Více štěstí než rozumu. On měl taky Uzi. Měl baťoch? Neměl baťoch. Takže nic z toho, co má, nepotřebuju. Hele, dvojka Vesta. Jdeme rychle nahoru. Hele, baťoch. První kill dne. To se bude hodit, to se mi líbí. Jo, dodo. Tady nic není, tady máme náboje, vezmeme si nějaký, aspoň abychom měli do pistole. Počkejte, asi to musím zase zesílit, jsem na to zase úplně zapomněl. Ach jo. Oni vydali patch dneska. Nějakej velkej. Super. Tří snad něco gigovej byl. Záleží, jestli to všechno probral tady, anebo jestli tady něco nechal. Přijde, že tady to asi probral. Kde jsme jednak? Jsme v zóně, dobrý, nemusíme spěchat. A nepůjdeme. To už jsem se... Hele, tady taky zase. Ne. Taky zavřené. Granát! Quick draw máme. Dobrý, bych potřeboval extended quick draw teda, ale... Kde jsem byl? Jsem to zavřel? Ne, nebyl? Uli, holographic sight. Výborně. Se ještě asi vrátíme do toho našeho původního... schody. Do toho našeho původního baráčku. Extended quick draw. Výborně. What bitrate do you use for 1080? I'm using 7000. I don't know if it looks like shit or not. I don't think so. It looks just fine. Dvojka, jednička. Well, it really depends on your internet connection, right? So, super. You need to check what's your
What's your speed and kinda set the bitrate according to your speed. Otherwise it's useless. Hope this helps. Jsem byl, že jo? Proč tam vždycky zavírám, když už jsem tam byl? Mně přijde, že vždycky v těch zónách trávím strašně moc, v tom prvním baráku strávím strašně moc času. A hele, heleme se, co pak se to schovávalo za dveřma? Kalašníkov. Pan Kalašníkov tam byl schovaný. Tak. Ještě tak, kdybychom měli auto. Vidíme. Tamhle byl. Jel pryč. A musíme jít někam na ten kopec asi. Aby jsme spíš měli najít nějaký vybavení. Cross.cz. Díky a vítej. Vždycky prázdný tyhle ty. Vždycky prázdný a ty tam bude číhat parchant. Nebude. On tady už někdo byl. Tohle bývá zavřený. Co to je jednička? Co to píše? I use GPU, it's in the OBS, it's called like NVEC or something like that. I guess it's NVEC. NVEC, something like that. I don't really remember. I would have to check. So, okay. Ještě tady začnu streamovat v angličtině, ty vole. Vypadá prázdný. Čau Davide. Čau Medogis. Tohle vypadá opuštěně, jsou tam dveře otevřený. Tamhle je okno na půdu, tam většinou někdo bývá. Jo, tady je to vybrakovaný. Tady někdo byl, anebo ještě je. Nic, my musíme jít ale úplně někam jinam, takže tralaláček. Takže v klidu. Yeah, cool, good for him. Honestly, I would just check some YouTube video, you know, that's what I did. Like, how to set OBS or something. I did it like a long, long time ago, so I don't really remember. Everything I had to change. Tohle je super úplně tady, to otevřený pole, to jsme jak na střelnici. Ajajajaj. Ani jednou Raymonde, ani jednou, je to moje první hra. Ještě žiju.
Simulátor běžce v přírodních podmínkách. No, občas to tak vypadá. Do města fakt nejdu. Zase počinky. Počinky. Městu se vyhneme hezky. Otázka je, kde bude výsledný kruh. Kam nás to zavede. Musíme ještě najít nějakou usedlost, než se pustíme do nějakého soubojování s lidma, protože 30 nábojů do AKčka. Nemáme first aid. Ups, ne, tohle. máme jenom 5 bandáží. Paráda. A komoc dlouho, ale asi nepřežijeme. A hele, mese, to je naše staré známé, tady naše staré známé sídlo. Tamhle vždycky dropujeme. Jo, hele, mese, někdo tady taky měl podobný nápad. Má buginu, co? Má buginu, no tak. Ne, nemá buginu, to jsou pneumatiky jenom. Ale šel to tam očekovat. A běží, tak se schováme za strom a překvapíme ho možná výpadem dozad, když poběží kolem nás. Teď bychom měli být krytí. Pane, víte o nás, nebo o nás nevíte? Já vás nevidím, vy jste v trávě. Shit. Teď jsem ho s největší pravděpodobností ztratil. Můžu skočit? Mě neuvidí stejně. Ona je otázka, jestli leží nebo ne. Jestli na mě někdo kouká puškohledem, tak si říká, co to je za debila, tam skáče za tou skálou. Jdem to risknout. Buď o mě nevěděl a je míle daleko, nebo aspoň pár metrů. A nebo o mě ví a furt tam leží, a nebo se přesunul jinam. Tamhle se něco hnulo za tím stromem mi přišlo. Tohle, ne? Shit. Každopádně asi nemá moc cenu tam lootovat ten barák. I když na druhou stranu možná jo, protože jestli byl vybavený, tak... Tamhle se střílí. No, spíš musíme někoho najít a zabít. Čau, Dragone. Čau, Maroši. Rostou mi subs, jo? No to je způsobený touhle hrou, no. To je všechno touhle hrou. Ono to je fajn, ale je to taková zbraň dvousečná. Ono pak po vás všichni ti, co přišli kvůli té jedné hře, chtějí, abyste hráli jenom tuhle jednu hru. Ale jak tady mý domorodci na kanále vidí, tak já hraju spousta her. A dost často je střídám. Takže uvidíme, kolik z těch nově příchozích za posledních několik dnů, týdnů přišlo kvůli hře a kolik jich zůstane kvůli doktorovi. Jo, tady je to úplně prázdný. Jo, mohli bychom se tady usadit. Založit rodinu. A snad to ve zdraví přežít. A nebo jít dál. A půjdem dál asi. Když
Ještě tady občas něco bejvá. Jakože bandáže, což mě teda moc nezachrání. Ale... Ano, co se dá dělat? Kam teď, ty vole? Teď jsme pěkně v řití, ale tady jsou apartmány a škola. Tam se to zase řeže. Ale tamhle je auto. Lidi ze školy a z apartmánů budou mít super výbavu. Čau Famosi. Čau Peno. What the fuck? Zbraň mám docela dobrou, ale nemám náboje. A pak mám jenom uzinu. Tady se taky střílí, všude se střílí. Jen doktor je tady pobíhá jak idiot. A už je 35. No. Dome si takto děkuju, ale úplně si nevěřím, protože to vybavení, který máme, není zrovna ideální. Tamhle nějaký baráček, že bychom se podívali do... že bychom se podívali... Nevidíš mě? Třeba mě neviděl, třeba je blbej. Kdybychom si přepli na... Jsem jeden se skálou. Splynu se skálou. A budu s ní jeden. Hele, on sem jde fakt, že jo? Kam pak běžíte, prosím, pane? Pojďte si hrát. Ano. Backpack 2, ano, helma 2, ano. Ježíš, vy máte nábojů, prosím pěkně. Co byste s tím dělal, s těma nábojema? Ještě si vezmeme 40 nábojů, ne, 10 nábojů. Co máte ještě? Supresor, no vidíte to. Ježíš, to je krásné. A... Energiťák, proč ne? A ještě jeden frak. A to je asi všechno, co? Víc nepotřebuju, si myslím. Jo, kompenzátor si vezmu. Jo. Přebijeme si SKS-ko. Otázka, jestli zůstat na pozici, odkud jsme stříleli. Kde máme otevřený záda, zvlášť vzhledem k tomu, že za náma se ozývala střelba. Jak je na tom kruh? Jo, takhle, jo, my nezůstaneme na pozici, my musíme běžet. Ha! A, čau Trachto, bolí tě bříško? Jak to, že tě bolí bříško, co pak jsi snědl? Včera ses moc uklidňoval v ledničce. Poprvý mám na pušce, hele, kolik jsem to hrál? 17 hodin, 18 hodin, něco takového. Poprvý mám na pušce tlumič. Darlon tady někde je. Ahoj Patricie. Čau Honzo. To je Lidu. To je Lidu zase. To je to otevřený... Tři vteřiny. Už se to přibližuje. Už se to k nám blíží. A je teď je problém, že ono spousta lidí poběží za náma asi. Minimálně pár bych to viděl. Musíme se spíš vydat na kopec. Aby jsme měli přehled. Trošku to laguje teda. Tak jsme na tom. Zeď se blíží. Stále nemám ideální pozici.
auto. Hello. S AVM-ko měl. Ty vole, no tak to je jasný, no. Jsem měl běžet. Ach jo. To je to, když utíkáte před tou zdí, tak za ní, nebo s ní utíká spousta hráčů. Já jsem to nevychytal časově a měl jsem být už dávno vepředu a jenom se otočit a čekat, kdo přijde a postupně postřílet, no. Ten z AVM-ka mě zasáhl někde odsaď, tímhle směrem to bylo. To je mimochodem jako nejlepší sniperka, která tam je v té hře, no. Nightmare. Hele, jako nevědět, že kamarád na odpolední, jak si myslel, že stejný vyjádření, celkem Mike Fuck. Třeba jsem to já. Nikdy nevíš. Ach jo. Tak jdeme dál. No já jsem si nezastřílel ani s SKSkem, no ani ten tlumič jsem si neužil, ach jo. Pavle, hele, kdyby to bylo na mě, tak bych šel do toho beef jerky teda. Ale nechci ti radit. A přijímačky, jo. Ty vole. Tak jo, no. Asi ráno, že jo. Bejvají ráno. Nebo co si pamatuju, tak... Byly ráno většinou. Cože to máš přijímačky na střední, jsi říkal? Nebo... Vím, že tady víc lidí říkalo něco o přijímačkách. Okay. Takový krásný podvečerní bazének, takové plavání. Raymonde, ale využij toho, že budeš v Anglii a kup si něco hezkýho. A zase podél vody, no toto. Ale můžeme skočit na své oblíbené místo. Můžeme vyzkoušet. Střední IT, 8.30, ty vole 8.30. 8.30 ještě spím, nebo spíš můj mozek ještě nepracuje. Ne, že by pracoval někdy nějak, ale ještě není plně funkční. Většinou má problémy rozpoznat sám sebe v zrcadle. Říká, ty vole, kdo to na mě kouká zase. Můžeš být moderátor. Hele, to není za odměnu, to je za trest. A moderátory tak nějak jako si volím sám, no. To je bezpečnější. No. Ukázkový seskok. Doktor. Jeden, druhej, vypadej tam. Dobře, tady k nám nikdo nepadal evidentně, takže můžeme být v... Můžeme být v klidu, řekl. A slyší tady... To jsou parchanti. Ten peč ze síl, oni to někde psali v chatu, teda v diskuzi na Steamu. Ten...
patch zesílil zvuky v tomhle podřepu, jak jsme o tom včera mluvili. Běžel pryč? OK. Vezmeme náboje. Problém, že máme pistol. A 7 nábojů. To jako úplně není zrovna ideální stav. A uvidíme, jdeme na to. Se porozhlídneme kolem dokola. Znělo, jak když on běžel pryč. Hele, kabát, vyhráli jsme. Hi. Ale jestliže oni updateovali nějakým způsobem ty zvuky v té hře. Tak jako úplně... A jo, tady byl někdo. Ach jo. Počkej, bylo zavřeno, to bylo docela. Hele, Vesta. Tady nechal level 2 Vesta, to mi neříkej, že tady byly dvě, ty vole. Cože, ještě jedny náboje? Auto. Na silnici nahoře. No, dobrý no, s pistolí do Battlegrounds neles. Tam vyskočili lidi. Kam my půjdem? Nikam, my budeme muset zabít. Odkaď? Tak kdyby byl přede mnou, ale já ho nikde... A tamhle. Má pistol jenom. Hello. Hello, mister. Máte něco? Holo. Holo beru. Náboje beru, kdyby něco. To je všechno. Dě a čau. OK, jdeme pryč. Fuj. Další auto, ale v dáli hodně. Musíme jít sem. Jak kdyby se přibližovalo to auto. Jo, počkej, my nemůžeme jít tam. Kurňa, my jsme pěkně v říti. Protože to se... Oh shit. To je dobrý, jak se to rozostřuje. To se mi líbí. Počkej, jak to říkali? Jo, to auto by mělo být prázdný, to by mělo být čistý spawn, protože jsem teďka koukal na jednom streamu, říkali, že auta, který koukají na východ, jsou pravděpodobně čistý spawn. Pravděpodobně.
Musíme to vzít trošku rychle. A doufat, že najdeme zbraň. Ale evidentně asi nenajdeme, protože tady je to vylutovaný. A hlavně musím prvé zastavit, než vystoupím. UMPčko. Jo, jasně, přehodím si. Dělej. Nabíj, ty vole. To je to trvále, bro. Jdem. Shit. Ježiš, tady je zase ten strom. Takže by teoreticky nikdo neměl být, pokud tady někdo je, tak je sebevrah. A... Nebo číhá vyloženě jenom na mě. Skar. Skar? Šup. Ale bez nábojů. No to je teda nadělení. Ne, tohle. Blbý tlačítko. Máme 30 nábojů. 30 nábojů a holo. A vertical grip. Tak a máme, počkej, extended, ty vole, já mám zásobník a já si ho nedám. Tak. Ještě tohle místnost. Red dot. Dobrý. No nic, musíme jet. Musíme jet, nebo musíme jít? Nemusíme nic. Moucha. Ještě se tady... Oh, tady už někdo byl. Dobrý. Nic, musíme pryč. Shit. Mi přišlo, že jsem někoho zahlíd. Dobrý. Hra si ze mě... Tak... Hra si trošku kákla. Kde je? Jo, super nápad, pojedeme po hlavní silnici, tam určitě nikdo nebude koukat. Po nás. Počkej, co to je za ano, tam jsme byli. Tak, teď vám názorně ukážu určitě brzy, proč se nejezdí v autech. Mimochodem auta mají zde benzín, překvapivě, nebo naftu. A ta vám taky může dojít, že? Zkusíme to tady, ale tady dost často lidi se vysazujou, no. A je tady pole jako kráva, takže... A nějaký pocit, že to letadlo bylo zase podél vody, že? Jo, a je všechno otevřený. Co tohle?
Aha. Tak ničemu. Pěta čtyřicítka, já potřebuji 5,56, dalejte se ale, tohle mi k ničemu. Stejně chuku zašijeme. Kde jsme? My jsme to celý objeli, celý počinky jsme objeli. Trošku se to tady řeže. Auto. A. Jednou za dlouho použiju auto. No jo, no jo, to jsem potřeboval stihnout kruh. To je jediný důvod, proč byste měli využívat v téhle hře auto. Pro rychlý přesuny z nějakých oblastí, které chcete vylutovat, anebo pokud nestíháte se dostat do kruhu pěšky. Čilo, dobrý lagy. Ale pokud to stíháte pěšky, tak auto nemá smysl. Každý v okolí o vás bude vědět. Takhle jsem prostě zabil asi půlku lidí, jo? Že prostě jeli kolem mě v autě a nevěděli o mě a já o nich věděl. Teď o mě určitě tady taky ví půlka lidí jako v okolí. Já bych to chtěl vylutovat tamhle, ale to je určitě za A vylutovaný a za B... Tam budou... No, to jsou všude otevřený dveře. Zkusíme. Shit! Ten to dostal, tyjo. Kurník, já viděl, že tam někdo bude. Víte, jak to víte, že tam někdo je? Že všechny baráky, kolem kterých jdete, mají otevřený dveře a ten jeden jediný nemá. A samozřejmě, že tam byl. Ty vole, já musel naprat ale slušně. Musel mít dobrou vestu. Ten si možná měl vzít toho Skara, no. Jsem nechtěl plejtat v municí. Budu hrát týmový mod, myslíš jako tady v téhle hře? Nechci, díky. Aldo, ne, děkuju. Jdeme dále. No jasně, že tam jenom čekal. Co jiného by dělal, že jo? Dítě v kruhu, tak proč by měl jako... Jestli měl dobrý vybavení, tak nepotřeboval někam jít. To je taková ta jako docela chyba, kterou dost často tady lidi dělají, že... I když už mají jako slušný vybavení, a jsou uvnitř jako kruhu, tak stejně prostě někam se snaží běžet a někam se přesouvat a... Jako dobře, no, zastřílíte si. Pokud váš jako cíl v té hře je si zastřílet a udělat nějaký fragy, tak jo. Ale myslím si, že to není jakoby taktika na výhru. Pokud se v kruhu máte vybavení, který chcete, nebo který prostě si myslíte, že je dobrý, tak nemá cenu se hýbat z toho baráku, kde jste. Jenom čekat, jo. O tom to je. Případně se můžete posunout akorát do středu toho kruhu. Samozřejmě on se ten střed mění, takže nikdy úplně neodhadnete, kde bude jakoby ta závěrečná fáze. Ale jo, jasně, můžete se přesunout někam blíž do středu a tam už čekat. Můžete se přesunout dřív, můžete se přesunout později, někdo rád později, nebo až těsně, co se posouvá zeď, protože má jistý to, že ví, že za ním prostě půjdou lidi a takže čeká. Je na okraji té zdi a čeká. A kdokoliv, kdo běží se zdí, tak ho sejme, že jo. To je taky jedna z taktik, která se dá použít. Hrál si někdy War Thunder? Ano, hrál.
Zase jeden podél řeky, to je třikrát v řadě. Zajímavé. Tak zkusíme si ze začátku zastřílet. Půjdeme tady do tohohle komplexu, tady bude určitě víc lidí. Ale to odsejpá, poslední tři hry byly takový čekačky. Je někdo se mnou? Hoši, pojďte se mnou. No, tak jo. Jsem teda jako úplně nechtěl, abyste šli se mnou, ale... Chtěl dělat frajera, jakože se nebojím, ale já se docela bojím. Máme profi obrat na padáku. Vyčíneme tenhle dvoupatrovej. To bylo moc brzo, jsem to pustil. Teď. Jelej, ježišmarja. Sem nebo sem. Tady něco, je tady pistol, dobrý. Okej, dělej, nechci. Olala, heleme se, zase to začíná s brokovnicí. Okej, proč ne? Jdem na něj. Ne, on jde na nás. Zkusíme to samý, co zkusil ten jeden na nás, ale já mám hovno mušku, takže se mi to nepovede. A on je furt v baráku, ale. Ty zvuky jsou divný teďka. Hrozně divný. Já slyším dupání po parketách. Martin Pence. Díky. Vítej. Já slyším dupání po parketách, jako kdyby byl za mnou v místnosti. Ale on je ve vedlejším baráku. Trošku rozbitý ty zvuky teďka. On je tamhle totiž, v tom baráku. Tam jsem měl jít. No, vidíte ho? Hihi. A já ho slyším, jako kdyby byl za mnou v místnosti. Už jde po zemi. A teď to přijde. Fail. DarkX, vítej, díky za odběr. Já nemám nic. Ježišmarja, Štěpán musel, vítej, díky za odběr. Brokovnice, nemám vás rád. Je venku. Ne, po koberci jde. Teď je venku. Běhá kolem baráku. Jdeme na něj, tohle mě nebaví. Zásah, ale málo. On měl vybavení. Jsem měl jít do toho velkého baráku. Ach jo. Do kolika bude stream? Ale jako obvykle, zhruba tak ty dvě hodinky.
2,5 hodinky. Čau Dominiku. Jde to. Nevím upřímně, co chystají přidat za vybavení. Vím akorát, že se prej chystá motorka se sidecarou, tak to je jediný jako z vozidel, co vím, že se chystá, jinak na tyhle věci moc nekoukám, co se chystají. Se radši nechám překvapit. Někdo po mně střílí. Schováme se. Budem se plazit. Jsem si měl vzít hlavně pistol. Majku, já bych to nedělal, ale mě to přestává bavit tam sedět. Takže jdu radši umřít a doufat, že příští hra bude zajímavější, než tam sedět ještě 5 minut. Protože on by dovnitř nešel, protože ví, že já měl převahu v tom smyslu, že jsem prostě v horním patře a máte převahu, jo, vůči tomu člověku, který jde nahoru. Můžete být kdekoliv, on se, jo, vy můžete být v té místnosti kdekoliv, vy můžete být v jakýkoliv pak ještě další místnosti za jakýmakoliv dveřma. On je ten, kdo přijde tou jednou cestou, která tam je, takže on je v nevýhodě. Takže radši šel ven a trošku mě znervozňoval tím svým neustálým běháním kolem. No, hele, že bychom dali apartmány nebo školu, dáme školu, zkusíme školu. Škola nám vycházela. Já vždycky nevím, co po té škole, no. Já vždycky tak očekávám, že v té škole umřu, tak jako nemám plán, co pak. Ještě se můžeme rozhodnout na poslední chvíli, jestli apartmány nebo školu. Jsme se tak vysadili uprostřed. A k čemu by to bylo, Raymonde? To dělá akorát strašný kravál. A já ty sluchátka mám dost nahlas, abych slyšel kroky a nepotřebuji ohluchnout z té střelby, kterou tam všichni předvádějí, zbytečně úplně. To jsem zahnul moc brzo, tak a neříkej, že... OK. Teď jsme přistáli jsme ve vzduchu. Oh, shit, on sbírá zbraň. Ne! Fuck off! Táhni. Au! Ha! A! A, dělej. Proč vidím svoji hlavu a ne to, co mám vidět? Nemá cenu lootovat moc. Hello! Co to bylo za zvuk? Někdo jde! Někdo tam čeká. Brokovnice! Automatická! Jo, škola dneska je plná, tak nic.
Já myslím, že mají prázdniny. Ono ne, oni jsou tam všichni. Tam byla půlka serveru. Ach jo. Myslíš, že bude nová mapa? No, je to dost pravděpodobný. Jako proč ne, že? Čau, Douby. Proč ne, no, ale jako upřímně tahle jedna mapa docela zatím stačí, když jako, nevím, no, jsou lidi, kteří už mají nahráno 50-70 hodin, možná i víc. Víš, třeba některý streameři, že jo, který to hrajou už prostě, který to hrajou každý den, že to je magořina, to bych se z toho asi zbláznil. Furt, prostě 5-6 hodin denně, jako ta mapa si časem omrzí, to je jasný, ale je velká, jo, myslím si, že to je, kolik myslím, že to je 8x8 kilometrů. A spousta zón, jako já jsem na spoustě míst ještě tady nebyl. Někde je tady bunkr vojenský, to je tohle možná, nevím, myslím, že jo. V tomhle městě jsem nikdy nebyl, tady jsem snad ještě nebyl, tady jsem nebyl, na té základně jsem nebyl, jo, v tady z těch městech jsem nebyl, prostě v obecně v městech, protože to město, to máte, jako, vemte si, jak člověk bojuje v nějakým menším prostoru, kde je pár baráčků. Ještě jdete potichoučku, pomaloučku, jeden barák za druhým, 5 minut, proskoumáte 5 baráků. A teď si vemte, že jdete v takovýhle zóně. Jako to je na palici normálně. A nehledě na to, že to tam prostě laguje, FPSka stojí za prd a seká se to. Jděte s tou, s těma puškama do háje, jsou tady lidi. No takže... Tohle to je docela, tady jsou oblíbený prostě zóny, kam lidi skáčou. Sem skáče spousta lidí, sem skáče spousta lidí, sem skáče spousta lidí. Apartmány, škola, kde jsou? Tady, škola, apartmány. Pak... ten bunkr, myslím, že tyhle kanály. To jsou takový strašně oblíbený místa. Plný lidí. Jo, koukněte tam dolů. Tam jsou... U těch apartmánů, kam skáčeme, tam jich je 5 nebo 6. Tady jich máte 11, plus ještě dalších x. Prostě... ne. To bych se z toho asi svoknul. Zkusíme ruiny teďka. Jo, takže jako těch míst, a město ještě potopený tamhle, je oblíbený. Těch míst, kam můžete skočit, je tady spousta. Myslím, že ta mapa je dostatečně velká, jen tak se neomrzí. Mad Doggies, to jako může být dobrý nápad, ale... jako těžko říct, to pak záleží, jak to letadlo, ale hlavně prostě pak pojedeš, že jo, pojedeš tím autem. A to auto je strašný tahák. To auto prostě na tebe upozorní všechny kolem, takže jasně, pojedeš, sice si třeba možná v klidu někde nabereš, za předpokladu, že to byl tvůj unikátní nápad, což si myslím, že v téhle hře, kterou hraje už dost lidí, vzhledem tomu, že teďka vydali zprávu na Steam, že prodali 1 000 000 kopií, tak to jako úplně unikátní. Tam je Vesta dvojka. Fuck. A nebo jsou to kalhoty, jedno z toho. Extended Mag Pistol, helmu chci. Dělej, jdeme. Já strašně pomalu lootuju. Největší problém. Hello, Mista Bombastic. Brokovnice. Ale dvouhlavňová. To byla... jestli je za tou skálou, tak mě vidí. Hačíme! A, tak nic. Dneska na to... Maty.cz, vítej, díky za odběr. Dneska na to půjdeme akčně. Dneska mám náladu na trošku... oh shit. Půjdeš za mnou, nebo budeme hrát?
Budeme si hrát, pane. Ah! Fuck. Co to bylo? Nebo měl... Aha. Já myslím, že má dvouhlavňovku a by měl tu pumpovačku. Aha, ta uzina, tyjo, ten recoil. Mark 5, nebo Mark V. Vítej, díky za odběr. Tyjo, ta uzina má takový recoil, úplně neskutečnej. Jsem trefil úplně všechno, kromě něho. Ne, on musel dostat docela dobrý záhul. Jako ty, upřímně, ty ruiny mě baví nejvíc. Ty jsou sranda. Apartmány jsou adrenalin, protože nikdy nevíte, co se skrývá za dalšíma dveřma. A škola je čistý šílenství. Škola je čistý šílenství a ono se nám to zaseklo, takže využijeme svoji novou klávesovou zkratku CTRL-P a máme pauzu. A já jsem šťastný, že jsem si po x letech udělal zkratku. Ach jo, nic, dáme. Restartujeme to. Kdy byl doktorek naposledy první? Naposledy ve druhém streamu. Je tady nějaká ostřelovačka? Jasně, jsou tu 4 ostřelovačky. Je zde AVM-ko, což je v podstatě AVP-čko z Counter-Strike-u. Je zde M24, je zde Kar-98, což je puška z druhé světové války. Je zde SKS, ruská nebo sovětská puška se zásobníkem, taková poloautomatická. Takže, a teď dáme jinou zkratku a jsme zpátky ve hře. Tak. Na jakém PC hraju i5-4460, 16 GB RAM a 1060 a 6 GB paměti. Jododo. Aha. Tak buď jsou to radci, nebo jsou to supy. Obojí je možný. Říkejte, já jsem chtěl zkoumat tady ten ostrov, co se tady všechno nachází. To by mělo být tohle. V tom rohu pravým horním. No... S tlumičem snajperka je samozřejmě ideál, že jo? Za předpokladu, že s tím člověk umí střílet. Já se snajperkama jako nikdy moc kamarád nebyl. Hlavně já hraju na poměrně vysokým... no, poměrně vysoká citlivost. Ono to není zas tak vysoká citlivost, jo. Kde to je? Controls? Jo. Víte to, já to mám docela... Já to mám normálně, já jsem si to ne... Aha, jsem si to nevšem způsobil. Vše způsobíme. Tak. A na ty snajperky člověk potřebuje jakoby... nízkou citlivost a hejbat celou rukou a ne jenom zápěstím. A já hejbu jenom zápěstím. Jsem línej se to přeučit. Co se v mládí naučíte, to ve stáří už těžko budete měnit. Čau vdu fjud riu. Čau Radku. Hajajajaj, ruiny jsou trošku z ruky. No. Tady skáčí zase mraky lidí, co? No. Tak počkáme. Na co počkáme, já tady nic neznám. Zkusíme město? Tak zkusíme město, bude sranda aspoň. Dneska to hrajeme tak nějak pro srandu. Já ve městě nikdy nebyl. Mně to přijde trošku... Takový
sebevražedný do toho města. Uvidíme. Jako při nejhorším to může člověk vykempit, že jo, v tom městě, no. Hlavně nevím, jestli se dá přistát na střeši, jestli tam... Ale vypadá to, že jo, že tam je, kolik je tady lidí? Dva lidi. Že tam je, jo, dá se, vypadá to, doktore, toč to, tak nic. Dobře. Koupé, nejlepší parašutisti nejsme. Hele, dvojka. Dvojku beru. Red Bull taky, máme helmu, máme Red Bull a můžeme jít na to a granát. No tak uděláme, odjistíme. Půjdeme, někoho vezmeme sebou. Red Dot si vezmu. Aha, to jsou... Chyba, vedle, spletl jsem se, pardon. Pardon, že jsem rušil. Dobrý, počkej. Oh, tady už se dobře řežou. Já bych možná asi mohl jít spíš nahoru prvé. Že jo? Jdeme nahoru. Teda za předpokladu, že tam nikdo... Nebo aspoň sem? A aspoň sem. Že tam nikdo neseskočil. To jsou takový horší apartmány tohle. Ne, beru zpět, pardon. Jste docela fajn. Tak zavře se to. hele meho. No počkej. Já mám nabito. Necháme to takhle. To není dobrý. Ale tohle jsem chtěl. Počkej, tady byly ještě jedny náboje? Ne, nebyly. Mé oblíbené UMP. A vezmeme si náboj. Počkej, ale určitě si vezmeme Red Dot na Skara, protože ten má tak příšerný puš to hledí, že to je nejhorší hledí, který snad existuje. Jo. Vždycky jedny dveře jsou otevřený, jedny zavřený. To dělají určitě schválně parchanti. Aby člověk si nebyl jistý v prvním sledu, jestli tam někdo byl nebo ne. Tady? Ne. Tady? Tady nic není. OK, tady se střílí. Red Dot. Tak kde pak jste? Za mnou? Že by? 4x scope. Ale jako jo. Smouka jo. A kde je kruh? Ty jo, my jsme to vychytali. Ha! VGaming. Ahoj a vítej, díky za odběr. Hej.
Tady jsem vlastně byl, že? Tady už jsem byl. Tak. A jsme na střeše. A co tady? Oh. Oh. A Raymond LP. Raymonde, ty jsi se odhlásil a přihlásil, co? No jo, já vám to asi vypnu, hele. Nechte to pro ty nový. A tamhle. Ty vole. Zatím au. OK. Pa. Smoky. Jo, je tady. Je tady. Je tady. Akorát fakt neodhadnu, jestli to je opatroníč nebo v tomhle patře. To je napínavý. Jak to asi dopadne? Jak to doktor zkazí tentokrát? Teď něco slyším. Chvilka napětí. Všiš, že jsem si dal to kafe, tyjo, jinak bych tady asi teďka usnul. Z někdy by odešel. Ale to nebyly kroky zvenku, to byly kroky z toho, z baráku. Takže buď to odešel, anebo je to hra o nervy. Já myslím, že neodešel. Jo, slyším. Ne, letadlo, teďka zrovna letadlo, ty vole, to si děláte srandu, já nic neuslyším. Menší vyčkávačka. Dva tam jsou dokonce. Maskar. Zabil ho. Tamhle další. Na východě.
Začíná mít krapec tuhlé prsty. Ach jo. S tím, jak jsou dojebaný ty zvuky po tom peči, tak může být klidně úplně někde jinde, než si myslím, že je. Začíná mi to lehce přestávat bavit. Čau melonku. Čau nepříteli schodů. A bombardování. Musíme tady zůstat stejně tak jako tak. Ale jsme v kruhu zatím, takže v pohodě. Proč se to... Jo, aha. Ono se to přeruší. Dobré, dobré, dobré. Ta střelba zněla, jako kdyby byla uvnitř baráku. A přitom teďka neslyším žádný kroky. Ten borec, co byl uvnitř, tak ty kroky byly slyšet, jako když chodí po koberci, ale evidentně už tady není, protože není nic slyšet. Je to nebaví, jdem. Uvidíme, jestli tady někdo je. Někdo tady běžel. V těch apartmánech jsou tak zabugovaný ty dveře. Ah, tak jo, tak kde jsme? Ty krávo. Tímhle směrem, to je bomba. Co já mám? Bandáže. Joj, to je otevřený prostor. Musíme jít na jich. Přímo na jich. OK. Třeba jim čapnout auto? Mám nějaký pocit, že jo. Nějaký neblahý pocit, že potřebujem čapnout auto. Nějaký neblahý pocit, že... Že mi právě někdo ukradl auto. Ach jo. Ale lékárnička, tu potřebuju, tu nemám. Co je tohle? Ne, to ne, to je na sniperku. OK. A... 4x scope. Či vole, jsem se lekl, jsem se pokakal. A utíkej, nemůžu střílet, utíkej. A... Jsem ani neviděl, odkaď, ty vole, odkaď. Počkej, stream, kouknout se na stream, odkud kde byl, jestli ho tam uvidím, jsem se otočil. Ach jo. Tiadada, tiadadý, tiadada.
A proto nerad chodím do měst. No, mimochodem, přistál mi na e-mailu klíč k jedné hře. Od vývojářů ke hře, která se jmenuje Steel Division Normandy. Měj se, Kamenixi. Z okna, jo. Dobrý, díky. Steel Division Normandy, tak si pokusím něco si zahrát, abych aspoň viděl, jak si to hraje, protože tenhle typ strategie jsem nehrál a zkoušel jsem Wargame, ale to mi nějak jako nešlo úplně. Takže uvidíme, jak tohle. No a třeba si teda na streamu, nebo udělám nějaký video možná. Uvidíme. Tak. Dej jednu hru jako kemper. Počkej, koukáš si na ten stream vůbec? Já hraju každou hru jako kemper. Tak se měj, Raymonde. Se nám to zase načítá. Budeš pokračovat s GTA 5 sérií a jako jo, už se na to někdo ptal. Ale nemám nic natočeného, takže budu muset prostě natáčet, no. A ono to, já nevím, hele. Že by to mělo nějakou závratnou sledovanost, se říct nedá. Jako, není to my hoříme. Není to špatný, jo. Ale není to takový, jaký jsem čekal. Čekal jsem víc. Je to dobrý, ale problém je, že to má stejnou sledovanost jako videa, které jsou natočený poměrně rychle. Tohle poměrně rychle není natočený, protože těch 15-20 minut je tak ze 2-3 hodin minimálně hraní. Čistýho hraní, čistýho záznamu. Tak a ještě často to jakože není... To hraju ještě díl, že jo? Máš 2hodinový čistý záznam, tak kolikrát to třeba hraju 3 hodiny. No. A pak to půl dne člověk ještě... Pak to musíš projet zase. Pak to musíš ještě projet, ten záznam. Najít tam nějaký jakože zajímavý momentky a sestříhat to, no. To je tak na půl dne. Takže s tím docela jako práce, no. Ani z toho víceméně není. Hele, půjdeme, jak jsem říkal, tady jsem chtěl ještě... Dneska se podíváme na místa, kde jsem nebyl úplně. Dneska si to vyzkoušíme. Já tak nějak jako podvědomě chci furt chodit na ty místa, které už znám, že jo? Protože to je jakoby snazší, je to bezpečnější, je to jednodušší, protože víte, kde co je, víte, kde jsou dveře, kde co prostě se schovává, nebo kde ten člověk se může skrývat. Takže to takový jako, hraju to v fúzovkách na jistotu, ale je potřeba se taky odvážit udělat něco nového, ale teď to bude expertní přistání na zemi. Všichni jsme přistáli na zemi, tyhle. Kdo jde do baráku? Jeden jde do baráku, já jdu do té haly. Nejdu, protože mě tam předběh zase... zase, no. Jak říkám, objevujeme. Objevujeme, kde co je. A objevili jsme, že jsem teda asi ne, protože to je plný lidí. To je prázdný. Schováme se do kontejneru. Třeba nás odvezou zpátky do Číny. Ten taky nic nemá, evidentně. Se střílí v tom baráku velkým. Je tady auto nějaký? Pojízdný. Ale mačetu. To není dobrá zbraň. To
není dobrá zbraň na blízkost. Oh, za mnou! Oh, fuck! Oh. Ah! Zásah! Vedle! Ah! Jak to, že jsem se netrefil? Ah, musel vystřelit voždíbíček dřív než já. OK. Tak. Prohlašuji tuto zónu za neseskokovou. Tam už nepůjdeme. Wargame je hardcore strategie. Já vím, no. Víš co, ono mě to vždycky láká, jakože... Že si to chci zahrát a pak zjistím, že je to až moc hardcore. Jako třeba teďka jsem hrál Hearts of Iron 4. Ale jako to se dá v pohodě naučit, nebo v pohodě, no. Hrál jsem 12 hodin a myslím, že jsem tak pobral ty základy, no. A měl jsem tam problémy jako třeba typu, konkrétně v tom Hearts of Iron, s manpower, že mi prostě, že jsem nedokázal nějak udržovat manpower, abych mohl zásobovat dostatečně a doplňovat svá vojska. Takže mi kontinuálně ubývala manpower. Pak jsem teda změnil tu politiku, že jsem měl částečnou mobilizaci, nebo co to tam je. Takže mi přibylo další 1 000 000 lidí, ale to jako během pár měsíců války bylo opět vyčerpáno a opět jsem se blížil k nějaký stovce tisíc lidí, kteří zbyli do mé válečné mašinérie. Takže to jsou jaký ty strategie, který chtějí čas, chce to hrát i dlouho, no. To je, což bohužel já nemám. A natočíš Northgard. Mám poslední díl nahraný a upřímně nevím, jestli budu točit další. Protože ze všech těch sérií to má teďka asi nejnižší sledovanost. Ještě společně tak asi zhruba s civilizací to mají na stejno. Možná Northgard už to má menší. Ale takhle, kdybychom to našli, jo. Nabili si. Měli takhle pistol hnedka od začátku a mohli tyhle ty blbce střílet takhle ze střechy pistolí a do hlavy a vcípni. No, takže Northgard asi... O, počkej, já mám pistol. Já mám... už nemůžu. Jak to, že se to nepočítá, když se mě trefil, jsou mrtví. No, takže Northgard asi zrušíme. Minimálně do té doby, než něco přidají zajímavého. Když oni přidali tu novou frakci, no, ale tak to už je pozdě. Nevím, asi to zruším. Civilizace mě na druhou stranu baví, když má nízkou sledovanost, takže to jí hraje do karet, no. Hele, tak další místo, kde jsme nebyli. A města se nepočítají, města jsou všechny stejný. A to nikam nedoletíme, tam jsme byli teďka vlastně. OK, tak půjdeme semhle. A jsme teda byli. Helejte se, co je tohlensto? Víte, co to je? Vy to nevíte. To je úplně moje první místo se skoků, co jsem hrál tuhle hru. K těmhle dvěma barákům a k té kůlně jsem se skočil jako poprvý, co jsem to nainstaloval. To je nostalgie. Pak mě teda samozřejmě hnedka někdo zabil, ale... My jsme sami. Možná. Jo, takhle uděláte obrat a vy to pustíte. A ještě já jsem to pustil brzo. Musím držet. Musím tady držet a až pak to pustit. To mi říká, že jsem tyjo, dlouho už nenašel lékárníčku. Jak jsem to teďka hrál těch pár kol, tak dlouho nebyla nikde lékárnička. Dobrý poznatek. Můžete lootovat i v případě, že přebíjíte.
To znělo, jako kdyby tady někdo byl, ale oni spíš zase lagujou. Ne? Je tady. Shit. Ještě je vevnitř. Ne, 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 vodě, já jsem, já myslím, že tam půjde bez hlavy samozřejmě a zapomněl jsem za to, že mě může vidět v té třetí osobě, že? V tom pohledu, úplně krásně. Idiot, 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 udělám píčoviny, ach jo. Jiří Jírový, já hraju, prosím tě, jako... Já nevím, jestli to ostatní streameři dělají jinak, ale já hraju tak, jak chci hrát já, a ne tak, jak chci hrát ty. Jestli tě někdo ze streamerů často poslouchá, když mu takhle říkáš, vyskoč na začátku, a on, ano, prosím, vyskočím na začátku, ještě nějaké přání. Ty řekneš, udělej kotrmelec, ano, prosím, pane, udělám kotrmelec. Nesnáším backseat gaming, tak mi to prosím tě nedělej. Další, ty vole. Vyskoč na konci mapy. Proč budu skákat na konci mapy, ty vole? Jaký to má smysl? Může mi to někdo vysvětlit? Z hlediska pravděpodobnosti je daleko pravděpodobnější, že ten kruh bude někde uprostřed. Případně jeho část. Takže nemusíte cestovat tak daleko. Konkrétně nemusíte cestovat autem. A nemusíte na sebe upozorňovat všechny ostatní hráče, když jste v autě. A... Proč bych teda se skakoval na konci nebo na začátku? Ty vole. Vyskočí. A ještě napíše vyskočí. Ještě jednou napíš vyskočí s někým i normálně, tak letíš. I když koukám, že ty jsi ze Slovenska, jo, tak vy to tam máte, vy tam nemáte. No tak, to nic. No máš jediný štěstí. Co tam je oproti středu? Je tam úplně to samý. Hele, stejný baráky, jo. Stejný domečky, stejný loot. Akorát jsi prostě na okraji mapy asi znevýhodněný. Tady jsme byli včera. Jo, tam na mě střílel přes celý ten dvorek tou brokovnicí. Nebo to bylo tamhle? Jo. Ten kruh bude s největší pravděpodobností někde takhle. Tohle je nejnebezpečnější oblast, prostě ten ostrov. Jasně, je tam vojenská základna, je tam super, super loot. No ty vole, tady zase půjdeme na tyhle dva. Je tam super loot, ale je tam asi 20 lidí. Já ti nevím, hele, jsou lidi, kteří tady mají nahráno 30 hodin, 40 hodin, 50 hodin, kteří to hrajou furt, tak zběsilí. Já jim to samozřejmě neberu, ale já to nejsem, já tu hru zas tak dobře neumím. A rozhodně si nemyslím, že bych se s nima mohl rovnat. Takže tam prostě nelezu, protože vím, že bych tam chcípnul. Ne, že teda bych dneska nějak nechcípal, ale
Ty vole, aspoň stun grenade si vezmeme, když tak mu tam mrskneme. Počkej, jsou dveře. Už jsou taky zamaskovaný dveře, ale ty se. A pistol dokonce. 15 nábojema. Tak se nabíj. Dveře jsme nezavřeli. Aha, skvělý. Revolver nechci, ale náboje... Mačeta. Mašety. No a teď jsme úplně v řiti, protože kruh je na druhé straně. Ajajaj, dneska nemáme štěstí na kruh. Budeme muset hejbnout trošku. Ohle? No. Sice fajn, to si vezmu určitě, protože to se bude hodit. Pušku nějakou snad najdeme. To je hezký, ale je mi to k ničemu. Bych potřeboval spíš extended. To se hodí. Tamhle už se střílí. Tak koukám, že jsme to vylutovali. A můžeme se vydat na pěší pochod. Pochod Praha Prčice. Pochod Gatka Počinky a pak Lipovka. Musíme se držet červené stezky. A je od krve. Mám kej pocit, skákali minimálně dva lidi. Uvidíme, zkusíme tamhle ty baráky. A tady máme. Mně připadá, tyhle, že jsem si snížil. Jo, takhle mě v té minulé hře mě viděl takhle. Mně připadá, že jsem si snížil tu citlivost u myši, ale tady je citlivější ještě. Tam musí být ještě jedno nastavení pro citlivost při zamíření. Jo, tady jsme se včera postříleli. Tamhle. Už vidím. Oh shit. Co to má? Ale jdeme. Musím ho zabít. To nemá cenu. Nemůžeme tady být s tímhle vybavením. A hlavně, ať mě nevidí přes ok. Tam jsou ještě zadní dveře. Ty vole! Chyba. Tamhle za plotem. Na otevřený pole s uzinou to může jít jenom doktor. Ježíš, on po něm někdo střílí. A
o mě taky. Ty vole. Tak jsme ho zabili. Tak nějak. Jenže problém je, že jsme furt v řiti. Furt jsme v řiti. Oh, tam je další člověk! Ten je tamhle. Tamhle šel. Jajajajajaj, to je napínavé. Doktor tady pobíhá s uzinou na poli. Výborná zbraň. Prostřety na dlouhé vzdálenosti, tamhle utíká. Zvláště když se za váma blíží. On má pušku. A mě sejme. Raz, dva. Pokud si mě všimne. Záleží, jestli půjde lootovat. O, díky. MacBooky. Vítej, díky za odběr. Ty běžel dál nebo šel dovnitř? To je ta správná otázka, na kterou bychom se právě měli ptát. Budeme dělat, že o něm nevíme. Protože o něm nevíme, nevíme kde je. Shit. Musíme dál. Třeba šel dál. Pokud není blbej, tak šel dál. Pokud je blbej, tak jsme mrtví. Adamos Hunter, vítej, díky za odběr. Au, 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 je blbej, jsme mrtví. Ale to je jiný, to je někdo jiný. To jde, odkud to jde, to šlo odtamteď někde z jihu. CZ Gaming, vítej, díky za odběr. Jop, jop, jop. My teďka v podstatě musíme utíkat před zdí. Teď je moment, kdy potřebujete auto. Au. Wow, shit. Střílej po nás. Utíkej, doktore. Nevím, če, jako... Jaký to má smysl po mně střílet na takovou vzdálenost. Protože to je fakt dálka. Ale... OK, když ho to baví. To je vylutovaný, tam jsou otevřený dveře. My se v podstatě nemůžeme zastavit, teďka mám takový pocit. A i tak to asi úplně nestihneme, hele. No jo, tak o tom to je, hele, tahle hra, že občas máš milion věcí a prostě skapeš. Raz, dva, ani nevíš jak. A občas nemáš nic. A dáváš si to. Zabíš jednoho po druhým, tady není auto. Tyhle, to jste chudí, že nemáte auto? Já fakt potřebuji auto, jinak jsem kaput. Nic, tak zavoláme Uber, no. Nebo Uber. Tam není přihlasovaný vlastně co. Máme bandáže, no, tak to nám moc nepomůže. OK. A proto se radši vysazuju na ty svá oblíbená místa, protože vždycky, když se vysazuju na oblíbený místa, tak v 80-90% případů skončím v kruhu. Vy z předchozí streamy. Teďka experimentujeme. Au, au, au. No to ze začátku ještě moc nebolí, no, ale stejně. Daleko do kruhu. Kdybych se normálně vysadil někde tady, tak jsem v klidu. Ajajaj.
Bude to za tím barákem nebo předtím? To bude až zatím. Bude dávno zatím. Jako možná to dáme. Tam by mělo být auto, myslím. No hlavně jsou tam lidi. Jsou nějaký helmy neprůstřelný. Jsou helmy, které mají vyšší zbroj. Který tě líp ochránějí. Líp, nebo víc snížejí tu damage. Ale že by byl úplně neprůstřelný, to ne. Jo, ale slyšíte to? No neslyšíte asi, to je moc potichu, ale... Tyhle, tohle by se lootovalo, tady nikdo nebyl. Je prázdný. Všude střelba, jak se blíží ta zeď, tak všichni po sobě střílej, že jo, protože utíkají, jako já. Teďka stačí dva zásahy po mně. Já se můžu koukat takhle vlastně, musím zastavovat. Tamhle na kopci může někdo být, tady bývá auto občas. Budeme doufat, že v tom baráku něco najdeme. Bandáže mi moc nepomůžou. Ale v nich mám jenom 5. Tyjo, tady je lidi. Ow! Mě viděl. Tohle mě taky viděl asi. Tohle mě možná neviděl. Akorát si úplně nejsem jistý, jestli toho druhého jsem zabil já. Ty vole, oni mají zbraně, tak co blbnou? Tohle ale nepotřebuju. SKS-ko, lepší než Uzi asi. A tohle a tohle a to je všechno. Hlavně si nabít. Jo, tohle potřebuju, tohle taky potřebuju, tohle nepotřebuju, tohle potřebuju. Jadada, tohle potřebuju, tohle stačí. Nic jo nemá. A dovnitř. A vyléčit se. A nahoru nejlépe. Schovat se, tak tady nikdo nebyl. Hele, tam je další bednička, tam zase někdo umřel. 4x scope, to je krása. Tak, co já potřebuju? Tohle nepotřebuju. Bandáže, budeme se bandážovat spíš? Asi jo, protože first aid kit možná budu potřebovat. To bude nadlouho bandážování. Ježiš, kolik je času? Ne, není čas, ty vole, doktore. A oh, kurva. Run, jo, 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 já to vidím. Shit. Ne, auto. Co jsem tam zmáčkal? Red Bull ještě, tak. Fuck! Auto! Tohle je mrtvý auto, tohle nejde. Víte, na to jsem minule úplně zapomněl, jsem mohl běžet bez zbraně. Já to vždycky zapomínám. Už by to tady někdo minule taky připomínal, taky jsem na to zapomněl. Škola, hehe, apartmány, no ty. Jo, to jsme mrtví, to nestíháme. Pokud tady nenajdeme auto po silnici, tak jsme mrtví. 2 kills to napsalo, jo? Jsem vlastně předtím nikoho nezabil, že jo? No. Když zmáčknu X-ko, jo, tak to hodí hrovnou tu zbraň, ale to stejně nepřežijem. To jsem se zase kochal lootem. Ach jo.
Ne, to bez auta to nedáme. Ani náhodou, mám pocit, že to nedáme už ani s autem. Už to nedáme asi ani s autem, tady někde na silnici bývá auto. Jo, no, to nedáváme, to jsme mrtví. Možná bych mohl popnout ještě ten jeden Red Bull, ale to mi asi nepomůže. Bandáže mi nepomůžou, Red Bull by mi taky nepomohl. Ha, GG. Čau CZ Play Studio. Klip pěkný, no. Nějaký pocit, že mě to nevyhýluje. Můžeme ještě zkusit bandáže, ale... Dělej. Hele, že by? Ne, to je marný. Jaký pocit, ono se to snižuje, ne? To množství, o který vás to vyléčí, ta bandáž. Nebo možná ne? Hlavně bych měl spíš běžet, protože Red Bull mi dává křídla. Ne, nečup. Ach jo. Jo, to ani kdybych... Ani kdybych se po to. Ale můžeme vydržet ještě naživu, dokud se nedostaneme do top 20, hele. Elektrárnu, tyjo, tam jsem nebyl, no. Jako můžem. Můžu to zkusit, ale... Jak říkám, neznám to tam ještě, ale tak jako... Jak jinak to poznám, že? Než abych to zkusil. Tady občas bývá, myslím, že auto... Ne. OK. Ještě zkusíme bandáže, máme ještě 11 bandáží. Problém ale je, že my tam doběhneme v podstatě a můžeme běžet furt dál. Může být... to bych chtěl lékárničku, no, tu velkou. Tohle vůbec nestíhá. Ne, je asi marný. Asi určitě. No, to je určitě marný. Ale jsme v top 20! Jsme top 20! A... Na furt... 6 bandáží. Furt tak nějak jako... A to... Záleží, jak ty bandáže... šup. Šup. Ží! Neubírej! Poslední šance. Poslední bandáž. Mapa. To není šance. Vy tady na zázračně předem musela být lékárnička. Nebo spíš medkit asi než first aid kit. Medkit ten mě vyhruje úplně. A snad okamžitě. Jo. Ne, kam to odletělo? Pojď sem. Ach jo. Ještě jednu lékárničku. Ale vidíte to? 203. 203 kreditů. A v podstatě jsme... V podstatě jsme nic neudělali, jo. Celou dobu jsme běželi. Jak idioti. S Uzinou. Hodili jsme dva lidi přes pole. Ty jsme nedohnali. Ztratili se nám oba dva. Pak jsme náhodou narazili na dva týpky, který tam spolu bojovali. Jednoho jsme zabili. Ten druhý jakože, hele, on najednou z ničeho nic umřel. Jo, počkej, on to až se někdo je ještě se mnou. Se otočil a bylo po něm taky. A pak já jsem se tam kochal lootem. A je z toho 18. místo. No tak jako... Co bych nechtěl, že?
Tak, kolik máme? 2 hodinky už běžíme. No ty vole, 2 hodinky. Kolik je? Aha, já mám mobil někde jinde. Dáme ještě. Uvidíme, jak dlouho to bude trvat. Zkusíme se vysadit někde. Někde. Záleží, kudy poletíme, no. Zkusíme tu elektrárnu. Tam je jeden glitch v takovém potrubí. Když tam do něj spadnete, ono je takový jakoby v takovém rámu potrubí kovovým, a když k tomu spadnete, tak už se z toho místa nedostanete. Prostě jste tam zablokovaný. Máte smůlu. Kolik hodin? 8 bude. No. Tak dáme 1-2 hry, uvidíme, jak dlouho budou trvat. A to bude pro dnešek vše. Raymond je zpět. Čau, Olivere. To víš, že se zabiju radši granátem, než aby mě zabila nějaká pitomá zeď. Po druhý se zabiju granátem. Oh. Škoda, že nemůže skákat šipku. Ještě tak přemýšlím, co si vezmu k jídlu. A tam mám vlastně palačinky. Nice. Díky, Marku. Díky, Mede. Palačinky. Kdo má rád palačinky? A hele, jdeme přes elektrárnu, no tak skáčeme, no, jenže uvidíte ten porod. To letadlo bude mít zase aspoň tak 20 čata? Mám takový pocit, že jaký slovo neexistuje. Dělej, hop. Co máte, osmerčata, devíti... Pater, osmerčata je, a pak je, co? No, pak už není nic. Pak už máte 9 dětí. Pak už máte problém. No, spousta lidí skáče semhle a spousta lidí pak skáče taky tamhle do té haly. Uvidíme. Já jsem tady nikdy nebyl, tak nevím, kde co je. A nevím, kam mám skočit. Jeden člověk se mnou, druhý člověk se mnou, OK? Jo, to je ten efekt, o kterém jsem mluvil v minulých streamech. Že jsou místa, které jsou tak frekventované, že na ně lidi neskáčou. A... Jako v domnění, že tam skáče spousta lidí. Jenže on tam ve výsledku už pak vlastně nikdo ani neskáče na ty místa. Takže jsou poměrně prázdný. Ale chce to... kabát a vyhráli jsme. Máme jako hezký vybavení, no, nemáme zbraň sice, to prej jako asi taky potřebujete v téhle hře. Nevím, někde jsem to četl, ale... Ale hele... Ještě nějaký otevřený kontejner. Tady ještě jeden. Ale hele... Super. Moc otevřený tady. A hlavně nevím, kde kdo je. Jo, to se bude hodit, protože brokovnice, no, to nechci asi. Tamhle si... OK. Tam nic není. Hele. Co to je UMPčko? Level 3 baťoch, no ty kráso. A AKčko? A granát.
Co je tohle z toho? Já to si vezmu. Počkej, ale já jsem bral, myslím, že už jeden. Teď se musím někam hlavně zašít, abych se přezbrojil. Ale ne. Nabít. Auto. Takhle, no se můžu nabít. Počkej, co to je? Extended chci. Tak a tohle dáme na tohle. Jo. Si můžu stejně nechat. Místa v baglu máme dost a hlavně se musím podívat, kde je kruh. Fuck. A to je ono. A my se musíme hnout teďka. Autem se musíme hnout. Nejlépe. No, vypadá to, že se tady nikdo nepotkal, protože žádná střelba tady nebyla. OK. Se koukal na mapu. Tok. A. AKčko má tak pitomej recoil, na který nejsem zvyklý, já ho skoro nepoužívám. Že by? Už kouká. On mě vidí a jeho ne. To je tak nevýhodná pozice. Baby! Yes! To byly dva, co tady se mnou přistáli. Že jo? On neměl helmu, no, tak proto jsem ho zabil hnedka. OK, a tohle a jdeme. Jo, jdeme. Ne backseat. Boogie, boogie, boogie. Není to dunovka, ale to nevadí. I když teda nevím, ta moje tady mladší divácká populace, jestli pochopí... Kde jsem ho zabil tady? Jestli pochopí ten odkaz na dunovku. On měl medkit. Ty vole. 556. A necháme si to AKčko, i když z něho fakt neumím střílet, ale budíš, to je všechno, co chci. Pojď sem. Tak, jedem. Kam jedem? Vezmem to. Vezmeme to přírodou, protože musíme. Za 6 sekund to končí. Jo, tady to nevezmeme, tady se těží nějak těžce, OK. To je blbý, tam bych se překlopil, musíme to vzít po silnici. Jedem! Já v podstatě potřebuji jet na západ. Takže... tudy. kopec. Já se nesmím se překlopit, protože jsme pěkně daleko. To ještě nevypadá zrovna bezpečně. To dost možná taky nemusíme stihnout. Tady se střílej. Jen se postřílejte, hoši, jestli jste tady a nemáte auto. Já si myslím, že jste trošku řídí. Nechci vám radit, ale asi to nezvládnete. Kopec. Ty vole, tady projíždět
farmou, no to je chytrý. Doktore, ty jsi si zase vybral místo. Ty vole, šutr. Ježišmarja. Relí počinky. Relí. Šajt. Kdo to tam postavil, ty vole, to je... Ach, jo, ono nám ještě může taky dojít palivo, já koukám, že moc benzínu už nemáme. Ajajajaj. Přímo na západ. Na západní frontě je zatím klid. Řekl těsně předtím, než ho rozstříleli v jeho bugině. Vypadá to docela v klidu. A já si myslím, že jak je to daleko, že můžeme buginu opustit ji. Opustit a můžeme jít po svých. Projdeme kolem počinek tady pohřebení. A potom hřebení, jestli se tam vůbec dostaneme. Máme nějaký Red Bull nebo něco? Mám jedny painkillery, tak to teďka používat nebudu. Čau Kubo. V počinkách se střílí a tohle je co tamhle? To je prosím pěkně mrtvola. Jadadia. Jadada. On buď to lootoval, anebo byl AFK. Ale vzhledem k tomu, že tam je bednička jedna, tak asi byl AFK. Jo, to byl fresh... Aha. Jo, toho vyhodilo letadlo, protože byl AFK úplně. Tady můžeme sledovat přírodu. V dáli vidíme divoké letadlo, které letí oblohou a hledá, kam by schodilo svůj odpad. Bombardování. Toho jsem nikdy nebyl fanouškem. Zvlášť když mi to padalo na hlavu. Tak to vezmeme asi kolem. A právě jsme se dostali za kruh, takže jsme v bezpečné zóně. Támhle se střílí. Kdybyste na chvilku přestali bombardovat, tak bych to slyšel. No, už se tam nestřílí. Dík, no. Támhle se střílí. Ajčkej, my si počka. Si počkáme nějaké opozdílce. Jestli půjdou. A mám jenom Red Dot, což je ze sniperského hlediska absolutně nepoužitelné. To je jako asi, kdybyste se čínskýma hulkama snažili chytit komára. A teď myslím jednou čínskou hulkou. Ne dvěma, jako Mr. Miyagi. Dvěma to umí každej. OK, počkej, kde je další kruh? Jo, super, ještě dál. Ach jo, jsme si vytáhli. Ach jo. Tamhle je auto, ale to je jenom rekvizita, to není funkční auto.
Kolik zbývá? 2 minuty. No to můžeme doběhnout, když se nebudeme zbytečně zastavovat. Toto je nová hra. Ano, toto je nová hra. Jak se máš? Mám se dobře. Jsem sice trošku uběhanej, ale jde to. Tady se nic neděje. Tady se střílí. Tak se tam bude podívat, že? To je dobrý nápad. V počínkách je peklo. Zdali někoho neuvidím. Kdybych někoho viděl, tak by mi to bylo k ničemu, protože ho nezabiju. A tuhle vzdálenost a s tímhle hledím. Hele, traktor, vezmem traktor a dojedem tam. Počkej, já musím na západ, že jo. No, skoro. Musíme tak na severozápad spíš. Tímhle krásným, naprosto otevřeným prostorem, když z pravé strany sežene x dalších parchantů. A možná bude potřebovat auto. A já mám takový neblahý pocit, že někoho slyším. Buď střelbu, anebo... A to je blbost, to nemůžu slyšet takhle. Kroky. Jo. A teďka prosím se všichni modlete. Protože se za mnou bude spousta lidí. Ano, přesně tak, to je UAZ-ko. Není to Jeep. Ale UAZ-ko. Tady bývá auto občas. A tady bývá taky plot hlavně, který se nedá přeskočit. A tady hlavně jsou lidi. Nebo byli minimálně. To je rekvizita mimochodem, to nemůžu použít, kdybyste psali. Tam bylo auto, sedí do auta, jeď ty vole, proč tam nesedl? Jakmile to zrezlí, tak se s tím nedá jezdit. Severovýchod tudy, teda severozápad. Ale top 30, juhu! To mi stačí dneska. Dneska navíc asi nemáme. Tamhle se střílí, tamhle se střílí. Hele, my to stihneme po svých. Teď už se jenom někde zašít. Až se všichni postřílej. Pak zabít toho posledního, vyhráli jsme. Tak se vyhrál já poprvé jednou. Jo, Dacia tam je, Dacia UAZ-ku Bugina a chystá se motorka se sidecarou. Což bude docela fajn, si myslím. Hou, to je blízko. Tamhle, už ho vidím. Olala. Panečku. Akorát nevím, na koho střílel a hlavně nevím, jestli ho zabil. Potřebuji ještě něco. Tohle potřebuju. Frag grenade potřebuju, to je všechno. Náboje, 7,62. Máš? Díky. Jdeme. Já doufám, že ho zabil, já nesleduju ten kill chat. Já musím se naučit sledovat ten kill chat. Město, naše spása. Oh, shit! Já ho viděl! Ah. Top 23! 24, fuck! No, chyl. 4 killy, ale to je hezký, 4 killy, to se mi líbí. Na závěr, docela slušná hra. 4 killy. Přijde mi, že poslední dobou máme docela dost často 4 killy. Takže 24. místo taky není úplně blbý.
To je ten problém, no. Já jsem možná měl zůstat chvíli, posečkat, protože jsem měl hodně first aid kitů, takže i kdyby mě zasáhla zeď, tak bych se mohl vyléčit. Otázka je, že tam je problém, jak jdete takhle pozdě, tak buď musíte jít fakt jako na čas s tou zdí, abyste měli jistotu, že jste poslední, nebo jistotu nemáte nikdy, ale abyste měli větší šanci, že jste poslední, anebo musíte být tam dávno už předem, abyste mohli odchytávat ty lidi, který jdou s tou zdí, protože já mám také pocit, že jsem někoho viděl na tom jednom balkóně tam, že tam něco hnulo, každopádně dveře otevřený tam byly a hlavně mě pak sejmul ten dozad, no, tak to byl asi největší problém, to bych to tak viděl, kdybych to tak zhrnul, tak to, že mě zastřelil dozad, byl asi tak největší problém, no. Tak, co vy čete? Co čet? Jak se máte, čete? Já se vám vůbec nevěnuju. Je rozdý, co? Taky proto si chci dát zítra voraz. Jo, budeme končit teďka, takže to dáme takový jenom kecací závěr. Dáme si takovej trošku možná voraz od Battlegrounds. Uvidíme zítra, jak to bude, ale chtěl bych si zahrát taky nějakou hru, kde se můžu trošku věnovat i chatu. Nebo když se na něj aspoň můžu koukat, protože s touhle hrou na něj kouknu tak jednou za 10 minut. Takže z hlouby mého srdce a z hlouby mé duše a z hlouby ještě něčeho, nevím čeho, ale děkuji svým moderátorům, který tam odvádějí super práci, na které jsem, aniž by to kdokoliv z nich chtěl, předal to břemeno a tíhu moderování chatu. Takže tak. Máš rád špagety? Je zajímavá otázka. Na to se mě ptají lidi docela často, jestli mám rád špagety. To je takový, já bych to viděl tak jako top tři otázky, no. Jestli mám rád špagety, no. No a takže těm patří můj neskonalý dík. Zítra možná úplatek, Pavle, děkuju, ale opravdu, záleží ale na tobě. Já do ničeho nikoho nenutím, dal jsem to tam spíš z hlediska toho, že byla o to poptávka z háňka. Já si myslím, že úplně jako ještě nemám tak nějak jako, řekněme, nárok nebo právo na tohle, ale tak budíš. Darlon hrál 2 hodiny Space Engineers a nic jsem nepsal. Ty vole, tak jo, tak kde se to odebírá? Odebrat moderátora, blokovat, fláká se. Dobrý, jakou máš rád kávu? Dobrou. Jo, takže si teda přemýšlím, co si zahrát. Něco, kde budu moct víc komunikovat s chatem. Někdo dával ten tip na, myslím, že to byl Petr Mucha, na Long Dark. Možná bychom se do toho mohli pustit zase. No jo, Mumlinka za vás musí všechno dělat. Jo. Já jsem tady omoudoval x lidí a chudák Mumlinka tady musí všechno sama. Nebo jsem ještě se převyšel nad Planet Coasterem. Nad Planet Coasterem, protože vyšel nějaký patch větší, tak možná něco přidali. Nějaký nový obsah, takže bychom si zase postavili nějaký ten zábavní park, no uvidíme. Možná zítra začneme a rozhodneme se, co budeme hrát. Máš rád Snichel? Ne, protože nevím, co to je. Schnitzel, jo, Schnitzel, jako řízek. No. Si tady připadám jak u Zdeňka Polorecha u interview. Tak než se to tady zvrtne a než dostanu z vás hlad, jakože jsem dostal. Jo, Planet Coaster, byl by zájem o Planet Coaster, no koukám, že lidi už odcházejí. Půlka už odešla. No, tak uvidíme. No, samozřejmě, Mumlinko, my bychom bez vás jinak asi byli absolutně ztracení.
Darlon má plat. Jo, to je dobrý vtip. Uka obchod v Battlegrounds. Tam žádný obchod v podstatě není. Tady máš jediný co, tak si kupuješ bedničky. Oni to nějakou vždycky nějak za čas resetujou. Jo, takže první stojí 700, druhá 1400, pak teďka 2800. Předpokládám, že ta další bude stát 5600, pokud mě mé schopnosti z matematiky neklamou a je dost pravděpodobně, že klamou. A vždycky ti vypadne jedna blbost do šatníku. Je to takhle, vypadá to dost blbě, nemají to vůbec ošetřený, když něco otevřete, tak najednou ani pomalu nevíte, co jste otevřeli, protože tady je spousta kravin. Mimochodem, dají se tyhle věci prodávat na Steamu, na tom komunitním trhu. A ten kabát, jak jsem kolikrát bral, jo, v té hře, tak ten stojí asi 90 euro, nebo něco takového. Strašný prachy. Úplně šílenost, co tam lidi dávají. Tahle ta košile, prosím, stojí 2 eura na tom komunitním trhu. Ta maska plynová je, myslím, že za euro. No. Jo, tahle je možná za euro a půl, tahle za, nevím, to je jedno, jaký blbosti. Umlinka nám zítra maká, no tak to budu muset hrát asi něco jiného než tohle, protože tady je vždycky spousta lidí, takže si zahrajem nějaký Long Dark nebo Planet Coaster a to tady tolik lidí určitě nebude. Takže bude chat klidnější a navíc si to ohlídáme. A Darlon dostal palačinku, dokonce dvě na fotce. Počkej. Toť můj dnešní výtvor. Už jsem říkal minule King Kongu. Takže to jsem se snažil dokončit v rychlosti před streamem. Jsou tam dvě ty palačinky, no tak se hold budete muset podělit, no. A Pavle, neboj se, prosím tě, ty máš přijímačky ráno, ne? Jsi psal nějak v 8:30, stream bude zase asi kolem nějaký 5., 6., tak nějak uvidíme. Takže asi tak. No nic, celejte se, já vás nebudu zdržovat, protože už to jenom tady jaký kecání. Určitě máte ještě spousta zajímavějších věcí, co chcete dělat s dnešním večerem. Takže já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tenhle stream PlayerUnknown's Battlegrounds. Zítra si dáme trošku jiný stream asi. Planet Coaster nebo co to bylo? Long Dark a nebo Steel Division klidně možná. I když asi nebudu mít nic moc nahranýho. Pro zájemce o sérii Oxygen Not Included je to neuvěřitelný, ale dneska jsem natáčel 4 díly v kuse, myslel jsem, že teda chcípnu, ale jo, stalo se. A je to neskutečný, ale všichni zatím žijou. Pár lidí se scvoklo, namas rozflákal ten přístroj na výrobu kyslíku, ještě Moranos rozflákal baterku, ale jinak všichni tak nějak žijou. A dokonce to tak nějak jde. Takže jasně, výborně, koukám, že víc lidí tady nenapřímačky, tak vám přeju hodně štěstí. Hlavně v klidu. Jo, a jedna prosím vás rada, zásadní na těch přijímačkách. Pořádně si přečtěte zadání. OK? Jestli to máte písemný, tak si pořádně vždycky přečtěte zadání. K
klidně třikrát, čtyřikrát, pětkrát, ale prostě přečtěte si to pořádně. Není nic horšího, než psát test, blbě pochopit zadání a prostě mít to kvůli takovýhle kravině špatně, jo? V klidu si to přečtěte, žádný spěch, času na to budete mít určitě dost, nebude to žádný ultra rychlý určitě zkoušky, prostě, takže v klidu a ono to dopadne dobře. Teda pokud jste se učili a namísto toho jste nekoukali na můj stream, pokud jste teda koukali místo toho na můj stream, tak jste v háji. Tak čau. Ne, ale v pohodě. Já jsem byl minulý rok na přijímačkách a nikdo mi přál. Tak ty to nepotřebuješ, ne? To je jasný. Pyroman, jediný, co už budu dělat, je, že to vypnu, protože je konec. A jo, vy jste to možná ještě nepochopili. Aha, počkej, tak vyzkoušíme svoji třetí novou klávesovou zkratku. Tak. Jo, už je to jasnější. Stream skončil. Na závěr vždycky teda takhle jako trošku pokecáme. Protože během téhle hry na to není čas vůbec. Koukám, docela dost lidem by tady se líbil Planet Coaster zítra, tak se rozhodneme. Třeba uděláme anketu, nebo... No, spíš se rozhodnu já asi. Ať taky něco rozhodnu, když už nic. Jo. Tak co? No dneska kolik? Nějakých 28 odběratelů, to je slušný. To je krásný. To je luxusní. Lubomíre, dal by si špagety? Ty budu mít zítra, hele. Ty si udělám zítra špagety. Akorát mám takový pocit, že všichni sežeru. Takže na tebe nic nezbyde. Ještě málem hlava praskla, no. Ale to občas je potřeba, no. Tak jo, ale mějte se, nebudu vás zdržovat, máte přijímačky, máte ještě další určitě zajímavé věci, co dělat. Mumlinka musí vykoupat, vyčistit zuby, pomodlit a spát, protože zítra jde do práce. A streamuješ každý den. Ne. Teďka jsem streamoval každý den. Jo, a ještě poslední věc teda, než odejdete. Zítra bude stream, ale nevím, jestli bude ve čtvrtek a v pátek. Jo, bude buď to ve čtvrtek, anebo v pátek, anebo možná v oba dny, to záleží, jak se mi bude chtít, ale nevím to jistě, takže nemusí být. Určitě ale nebude stream v sobotu, nebude stream v neděli a dost pravděpodobně nebude stream ani v pondělí, protože to jsem mimo, takže jako mimo místo tady, ne mimo, jako mimo jsem furt, ale mimo počítač. A takže takhle, abyste to věděli, jo, abyste nečekali o víkendu. Videa tam snad nějaký, no mám Elfy, Warhammer, mám Oxygen, zítra budu natáčet nějaký další věci, musím rychle něco natočit. Zase. A takže ty budou snad nějak naprogramovaný, asi jeden den o víkendu nic nevyjde možná, abych našetřil přes týden. Ale jo, takže sobota, neděle určitě stream ne, pondělí s největší pravděpodobností taky ne. A čtvrtek, pátek možná, jo. A bylo by to ve stejném čase jako vždycky, takže mezi tou pátou, šestou. Jinak teďka bude po Velikonocích, takže to už zase začnu pracovat taky já. A nastane mi teda režim takovej, že vzhledem k tomu, že kolem půl sedmí ve tři čtvrtě na sedm dorážím domů, tak nejdřív ten stream může začít tak zhruba kolem sedmí. A byly by to tak hodinkový streamy, jo. A rozhodně to nebude každý den, protože to bych asi chcípnul, přijít z práce a dělat tohle ještě. Takže si to dáme tak jednou, dvakrát týdně a pak možná třeba něco o víkendu. OK? Takže to bude vše. Snad jsem na něco nezapomněl, jakože určitě, jo. 20 lidí tady čeká na mě, než se dokecám. To je neskutečně obdivuhodný. A já už vás pustím. Od kolika budeš streamovat? Když jsem v práci, když mám pracovní dny,
mám jednou měsíčně mám pracovní dny, nebo jeden týden v měsíci mám pracovní dny, tak od 7 nejdřív, jo. Ale tak jednou, dvakrát týdně maximálně. A zítra to bude zase nějak od 5, od 6, tak nějak, jo, takže tak. To už je všechno, konec, pryčtěte, dělejte něco užitečnějšího, než tady sedět a koukat na mě. Mějte se hezky, užijte večera a zítra se uvidíme, uslyšíme. Čau.